Zaměříme se na výpočet obvodu kruhu. Máme kruh K se středem S, poloměrem R a průměrem D. Už Archimedes ve starověkém Řecku objevil, že existuje vztah mezi obvodem O a jeho průměrem D, který se rovná konstantě. Pokud vydělíme obvod kruhu O jeho průměrem, dostaneme vždy stejné číslo, které označíme π jako písmeno řecké abecedy. Konstanta π je iracionální, tedy nikdy nekončící číslo. V praxi budeme používat zaokrouhlené číslo 3,14, takže obvod jakéhokoliv kruhu vypočítáme, když jeho průměr vynásobíme konstantou π, protože průměr D je dvojnásobkem poloměru R, platí také, že O se rovná π krát 2 krát R. Hned si to vyzkoušíme v praxi. Vypočítej obvod kruhu, jehož průměr je 9 metrů. Použijeme vzoreček O se rovná π krát D. Dosadíme za π 3,14 a výsledek je tedy 28,26 metrů. Odpověď zní: obvod kruhu se přibližně rovná 28,26 metrů. Podíváme se ještě na několik příkladů. Vypočítej obvod kruhu, jehož poloměr R je 3 cm. Protože máme zadaný poloměr R, využijeme vzorec O se rovná π krát 2 krát R. Dosadíme a obvod se tedy rovná 18,84 cm. Odpověď zní: obvod kruhu se přibližně rovná 18,84 cm. Dále vypočítej průměr kruhu, jehož obvod se rovná 12,56 metrů. Zde máme zadaný obvod a naším úkolem je vypočítat průměr. Ze vzorečku pro výpočet obvodu získáme nový užitečný vzorec pro výpočet průměru, tak, že rovnost vydělíme konstantou π. Dosadíme do nového vzorce a průměr D se tedy rovná 4 metry. Odpověď zní: průměr kruhu měří 4 metry. Na závěr si ukážeme jeden složitější příklad. Vypočítej délku závodní dráhy, která má dvě rovinky dlouhé 50 metrů a průměr oblouku je 32 metrů. Na obrázku vidíme, jak dráha vypadá. Jedním ze způsobů, jak úlohu vyřešit, je, že nejprve spočítáme délku oblouku, které dohromady tvoří kružnici s průměrem 32 metrů. Spočítáme její délku stejně jako obvod kruhu. O se tedy rovná π krát D a to je po dosazení 100,48 metrů. Celková délka závodní dráhy je součet obvodu a dvou 50metrových rovinek, což dohromady vychází 200,48 metrů. Odpověď zní: dráha měří 200,48 metrů. Na závěr jeden příklad na procvičení.